A to je dokazí, to je to bylo první, můj první slovo. Jsem samozřejmě nadšený do rugby už mnoho let. Já jsem byl velmi malý slavý hráč. Já jsem hrál až do 30 let. Pouze regionální úroveň u nás, pouze. Ale velmi často velmi brzo, já jsem stál trenér, protože v klubu u nás, když je učitel, je bezlat. Určitě i prosím tě, já jsem sledoval tisíc součetění a tak dále, až do co možná největší úroveň trenéru. A pak já jsem dával učení a tak dále. A pak já jsem byl 10 let oficiální poradce pro departament Loire, technické poradce, pak pro Loire a tak dále. A tady jsem byl taky pro Lyonnais, to jsou čtyři departamentu, jako asistent trenér a tak dále. Pro Rivieri, kadety, juniori a tak dále. Proto mám zkušenost, protože jsem starý a tak dále. To je život takhle. A samozřejmě jsem nadšený do rugby a mám zapal a doufám, můžu ještě několik let pokračovat. Moje manželka říká mě velmi často, ty jsi prvý, ty budeš zemřít na hřiště. Já jsem říkal, protože je pěkné smrti. Bez nemocnice sobat. No! Promiňte, jinak mám dotazy. No, dotazy máte, určitě máte mnoho dotazů.